Právě skončil šestý turnaj Lady Abrams Trophy zde na Zbraslavi na krásně připraveném golfovém hřišti. Toto utkání je vždy v první, každý rok je vždy první v kalendáři České golfové federace. Slouží také proto pro takové neformální společenské setkání i výboru České golfové federace. A je to takový velmi hezký úvod každé golfové sezóny, která na druhém konci je zase ukončena utkáním východ-západ mužů. Takže začínají ženy a sezónu uzavírají muži. A myslím, že tento víkend se velmi, velmi povedl, hlavně co se týká počasí. Máme velikonoční víkend, který je úžasný za poslední dobu a věřím, že se to děvčata užili tady v tom počasí na zdejším hřišti.